Trucno po tih DSM ša. Tady je Andry. A srdečně vás zdravím v Teoravénu. A už si tady míchám karty Anděl Hvězdného Avalonu. Abychom se spolu podívali na nadcházející týden. První karta, která tady padá, je Kakáš. Teď mi chodí, že vlastně Kakáš to čteme v případě, a jsme u Endraloni, kdy bychom ctili pouze svou pozemskou inkarnaci, pokud víme, že jsme z Hvězdného Avalonu, pak by se to četlo Kakáš. Tak, co můžeš v klidu opustit? To je otázka Kakáše. Afirmuj si nové začátky. Afirmuj si božské. Máš možnost odpojit se od zastaralého, od nevyhovujícího. Kakáš ti snáší v podobě nebeského deště požehnání. Dobře. Tak, vytáhnu si padlého anděla. Nevím, proč chodí mi pět andělů. Tak to tak udělám. První. Padlý anděl Serge. Druhý. Míra. Třetí. Stan. Čtvrtý Marínek a pátý Jan. A ještě mi chodí rovnou vytáhnout zlatou nitku, kterou prošijeme černo-černou tmu vesmíru bez vzkazu. OK. Mě těch pět padlých andělů vyloženě asociovalo jako setkání a přátel, setkání pěti konkrétních lidí. Neříkám nutně pěti, ale vlastně tak, jak se tu sešli, tak jsem měl pocit, no jo, teď oni se znají navzájem. Jo, že ta jejich energie je vlastně i v něčem podobná. Třeba Sergej a Míra, tak ty jsou hodně protchnutí takovou sexualitou, jako kdyby, nebo sexuální energií, která rozmíchává oheň v jejich žijoucím kotli. Stan a Marínek jsou takový dobrodruzi. A pak je tady někdo jako dokumentarista, někdo, kdo dokumentuje to, co, to setkání, ku příkladu. Když teď držím v ruce ty karty, tak mám pocit jako setkání dvou lidí, ne pěti. Jo, že vlastně jsou to ty zhluky těch energií, ta sexuální, ta dobrodružná, a pak je tady něco jako dokumentární zvětšnění. Chodí mi z věčnice skrze fotografii spolu s někým, s kým se dlouho neuvidím. Nebo s kým jsem se dlouho neviděl. A teď proč? Máme tady Kakáše. Odpojení. Volba. Může dojít k odpojení. A zároveň možná přichází čas. By to dává asi tak největší smysl. Vytáhnout všechny fotografie, které mám, a procházet si svoje vzpomínky. Spojovat se se vzpomínkama, spojovat se s těmi, s kterými jsem kdy něco prožil. Jo, že vlastně ty karty jako kdyby neříkaly nic jiného. Tenhle týden buď se svými milými ve vzpomínkách.
Možná konečně máš namlátit ty obrázky na stěnu, co ti tam furt visej nebo leže v šupliku. Možná máš konečně vytáhnout to album, oprášit ho. Projít vzpomínky. Možná ti to pomůže v klidu něco opustit. Třeba nějaký smutek. Třeba něco, co tě drželo za nohu. Když o tom hovořím, tak mám pocit, že skutečně ty karty jsou dneska bez hlubšího vzkazu, bez něčeho, co bych tady měl dál jako sdělovat, viz ten poslední zlatý kartopád. A možná je i ten důvod v tom, že některé věci byly vyjeveny na tenhle měsíc v Shirazu Regai Hente. Já jsem si dal velký odstup mezi těma dvěma videama, ale je vidět, že se nechce něco jako duplikovat informačně, takže bych vám doporučil shlídnout Shirazu Regai Hente a přihodit si k tomu tuhle jakoby informaci. Tečka. A my se uvidíme příští týden. No jo, tak co nadělám? Co nadělám? No, jako myslel jsem si, že budu vykládat víc, no. Udělal jsem si kafe, čaj, jako a co? No, tak karty nechtějí nic říct. Tak co si tady budu vymýšlet? Jo, že vlastně úplně... a navíc, ne úplně, navíc. Nemáme se nechat moc vyrušovat, že jo? Když si vzpomenu na to, co se říkalo v Shirazu. Možná, že i tohle je součástí toho, že vás nemám moc vyrušovat v tom, co si žijete. Takže si žijte, co žijete. Nenechte se v tom vyrušovat ani ode mě. Až budete mít chuť, tak si mě to zapněte. Prostě po ty DSM, šéf.